Nejen v olympijském Pekingu, ale také ve Zlíně, v Olomouci a nebo v Luhačovicích se dějí zajímavé věci. Důkazy v minutách regionu. Vítejte. Zlínští seniori mohou spát o něco klidněji. Luhačovice se oblékly do divadelního festival, se tu koná po desáté. 38. Barunka nabírá dech, start je na spadnutí. Seniori ze Zlína mohou mít ode dneška o něco klidnější spánek. Městští policisté jim totiž na byty namontovali první bezpečnostní řetízky. Zájem je ovšem nejméně 10x větší. Městská policie Zlín dnes takto namontovala 10 bezpečnostních řetízků. Ty by měly snížit přepadávání a okrádání samostatně žijících důchodců, kteří nejčastěji doplácejí na svoji důvěru. Právě, že tady chodí oblečení v těch monterkách, tak já vždycky myslím, že třeba tady jdou nějací opraváři nebo něco, tak já jim otevřu a kolikrát se mě už stalo, že se tlačil dovnitřku, že by si chtěl něco jenom tady obhlídnout. Pokud teď někdo takový na důchodce zazvoní, rozrazit dveře už nepůjde tak snadno. Teď už budu šťastná, protože jsem si potom toužila a chtěla jsem si to nechat i udělat sama. Jo, tak to je bezva. Pocit většího bezpečí v podobě bezpečnostního řetízku dali strážníci lidem s minimálním věkem 60 let nebo zdravotně postiženým občanům. Žádostí o řetízky je ale více, než je policie schopná zajistit. Lucie Valová, RTA Zlín. Jak se vyhnout šoku z nového školního roku? Mám ideální návod. 60 dětí si ve Zlíně udělalo díky místní humanitární organizaci ADRA prázdninový tábor přímo ve škole. Na takovémto táboře se mimo jiné vzpomíná, kdeže byly nejhezčí chvíle prchajících prázdnin. V Praze na Tobogáně, v Itálii. Já jsem chodil s kamarádama ven, jezdili jsme na kole a běhali jsme a pak jsem dostal neštovice. Vše se odehrává od pondělí do soboty přímo ve škole. Tábor je hodně neobvyklý. Náš tábor probíhá formou takzvaného flag campu. Hudba, sport, něco jako survivalské dovednosti. Dále tam máme potom ruční práce, první pomoc a ještě je tam multikultura. Během týdne se tak dá osobitě navštívit třeba Kenya, Afghánistán, Jižní Afrika nebo Srí Lanka. A přitom děti nevyjdou ze školy. Teď už jde jen o jedinou věc. Co je lepší, škola nebo prázdniny? Prázdniny! Vida, pravda, pravdoucí Jančada, RTA Zlín. Vedení Luhačovické radnice jednalo se zástupci akciové společnosti Lázně Luhačovice o převzetí areálu v centru města. Ten je zatím v majetku soukromé společnosti, ta ho ovšem nabídla právě městu. Pokud budou jednání úspěšná, dojde ke změně majitele k novému roku 2010. Prázdniny pomalu končí a tak ožívá dění na Olomoucké univerzitě Palackého. Právě skončená konference o roce 68 byla akcí, na kterou teď naváže celá řada dalších, a to až do začátku akademického roku. Cyklostezka z Lešné by v budoucnu měla pokračovat až do Lukova. Vyplývá to z dnešní tiskové konference města Zlína. Stavba cyklostezky by měla začít v průběhu příštího roku. Finance na stezku by mimo jiné měly jít z regionálního operačního programu. Jubilejní, neboť už 10. festival divadelní Luhačovice je v plném proudu. V největších moravských lázních se to teď jenom hemží známými tvářemi. Pardon. Daničko, já se vás jenom pozdravím, dobrý den. Josef Sommer samozřejmě svoji partnerku do hry The Gin Game našel. Oba byli velmi vstřícní těsně před představením. My už jsme tady hráli několikrát. Můj doktor taky mi říká někdy, nechtěla byste do nějakých lázní, ale to pro mou povahu není. Já musím pořád něco vyrábět a činit se. S paní Blankou se mě hraje strašně dobře a jsem velice šťastný. Oba umělci jsou i po 70 v jednom kole. Josef Sommer zná co by Moravan Luhačovice přeci jen více. V poslední době nejmín jednou Luhačovice mi projíždím a občas, tak jednou za dva roky se tady vždycky zastavím. Osobností je teď kolem kolonády a lázeňského divadla spousta. Divadelní Luhačovice vyvrcholí v sobotu. Jančada, RTA Luhačovice. Nejnabitější startovní pole v historii soutěže nabídne letošní Barum Rally Zlín. Podle expertů je minimálně 12 kandidátů na vítězství. Do okruhu favoritů patří i jezdci z našeho regionu. Kresta s Valouškem. Barunka je nejlépe obsazenou soutěží letošního seriálu Mistrovství Evropy. Do Zlína už dorazili špičkoví jezdci Vujlos, Basso nebo Travalia. Pilně se testuje. Svůj Peugeot 207 S2000 prohání i vedoucí muž českého šampionátu Roman Kresta.
ještě doladujeme ty drobnosti, které na podkopce jsme nebyli schopni vůbec nastavit. Baromka ostartuje páteční noční RZ-tou. Přeji vám pohodové dny a prosím tudíž vážené léto, aby to ještě nebalilo. Naschledanou.